Let's play football. OK guys, vítejte u dnešního vrejka a dneska tady máme World Cup Prediction. To je jiné vrejko než obvykle, nejste u mě úplně zvyklí na fotbal. Pochopím, když tohle nebudete sledovat, ale chci to prostě natočit jak pro sebe, tak pro některé lidi, které by to mohlo zajímat. Já jsem tohle totiž dělal už minulý rok jako predikce na Euro. Tady je ta predikce, když tak. Dobře, no, tady je ta predikce, kterou budeme dělat dneska, jo? Ale teďka v kartě tady máte video, kde jsem zandával predikci Eura. Netypl jsem skoro nic, snad jediný, co jsem typil, bylo to, že se Česko dostane do čtvrtfinále, ale ani ne z jakého místa, ani ne koho vyřadí a s kým vypadne, ale to je úplně jedno. Já to prostě natočit chci, pokud vás to nezajímá, nevadí, beru, říkal jsem, točím content, který mě teď baví, jo. Nemusíte dávat odběr pryč, pokud tohle vyloženě bude mít úspěch. Fotbal asi nebude úplně můj hlavní content, ale tohle prostě natočit chci, jo. Takže já tady mám otevřený i Live Sport, aby jsme se mohli koukat na současnou formu týmu. Ještě bych rád řekl, že jsem na Instagram, na svůj fotbalový Instagram. Ne všichni asi ví, že mám fotbalový Instagram, takže mi tam můžete dát follow. Tady když tak, jo, to je on, tady mi můžete dávat follow. Já jsem dřív totiž dával na svůj hlavní účet až moc fotbalu, dost lidí to sralo a tak jsem na to udělal účet zvlášť, jo, takže pokud vás zajímá fotbal a můj názor na něj, tak mi tam můžete dát, mám tam často nějaký TikToky, názory, už jsem dělal i nějakou predikci na Ligu mistrů tam, máte to tady ve výběru, kdybyste se chtěli podívat, jo, a tam jste teda vyhlasovali, protože chtěl jsem to dát na ten fotbalový účet, když tohle video se týká fotbalu a vyhlasovali jste, že to mám natočit už teď, i když jsem uvažoval, že to natočím až pár dní před startem, protože už teďka se zraňuje dost hráčů, jo. Třeba jeden z hlavních a nejlepších hráčů, který se zranil, je Mané určitě. A to bude tady problém trochu v té skupině A, jo, takže k tomu se hned dostanem, asi začnem, jo, jenom říkám teda, je úplně na vás, že to mám točit už teď a že je možné, že se zraní ještě někdo velký a kvůli toho moje predikce neklapne, jo. OK, takže začnem. Vybrat vítěze ve skupině A, řekl bych, je velmi jednoduché, to mělo by to být Nizozemsko, pokud to nějak vyloženě neposerou, tak měli by s přehledem přejet tuhle skupinu z 9 body. A teďka druhé místo. Trošku spekulativní, protože jak už jsem říkal, chybí Mané. Nepřemýšlím o tom, že postoupí Katar. Katar by měl být poslední úplně s přehledem. Nizozemsko by je mělo přejet tak 5-0 a Ekvádor, Senegal aspoň 2 by měli. Ale i přesto, že chybí Mané, tady to je jeden z důvodů. Já jsem se na to schválně nekoukal, ale chci se kouknout, jako má formu Ekvádor, jo? Nemám nakoukaný ten tým. Kam borci za posledních 5 zápasů dali 2 góly. Oni hrajou hrozně defenzivně, to vypadá. Jen to tak působí, jo. Pak tady je dobré. Kvalifikace. Jo, remíza s Argentinou, prohra s Paraguají. Remíza s Brazílií. Hej, oni nehrajou špatně, ale Senegal samozřejmě hraje v Africe, to je asi lehčí. Ale furt jako kdo je na soupisce, jo. Furt tam mají Mendyho v bráně. Tam bude nejvíc rozhodovat vzájemný zápas Ekvádor Senegal, to je jasný. Mají tam furt Koulibalyho. Kdo tam je ještě takový? Ten Sar tam je z Watfordu. Já nevím, není to žádná sláva. Ale furt si myslím, že asi přes Ekvádor projdou, takže tohle je moje skupina A a i když to tady není v této FIFA predikci, tak já vám řeknu i třetí a čtvrté místo podle mě. Třetí Ekvádor, čtvrtý Katar, to je celkem jasný za mě. Tak, skupina B. Heh. Už pokud jste viděli tu predikci Eura, můžete na ní pak kouknout, protože to je zpětně celkem sranda, jo. Už tam jsem říkal, že Anglii strašně nemám rád. To samé jsem říkal o Itálii a ty dva týmy se dostaly do finále, takže super. Ale jelikož je tohle predikce, tak to tady beru vážně a i když bych byl strašně rád, kdyby třeba skončili poslední, to by bylo úplně nádherné, tak asi skupinu vyhrajou. A jinak asi tady budu, ne, já se pokusím nehrát na srdíčka a dávat fakt, jak si myslím, že to skončí, jo. Možná, když tady budou dva vyrovnaný týmy, tak tam možná dám ten, kterému to víc přeju, ale pokusím se fakt to dělat kvůli kvality. A teďka třetí, teda druhé místo. Kdybych to měl dávat podle aktuální formy, tak Anglie možná skončí druhá, jo? Já nevím, já jsem to viděl někde. Irán má jako jediný z této skupiny formu. To jsou jako jediný, jo? Vidíte tady nějaké výhry, ok, jdeme tomu. Je tady to, jo, prohra s Alžírskem, ale ok, výhra s Uruguayí, remíza se Senegalem, výhra nad Nikaraguou, ok, not bad. Pak koukneme Anglie, to je něco otřesného, borci vyhrá ale naposledy v březnu. USA, dobře, porazili Grenadu 5-0, ale co to je Grenada, jo, vole. Nejsou úplně v ideální formě, pořád tady mají jako prohru s Japonskem a remízu se Saudskou Arábií. A Wales na tom opravdu dobře není, takže kdybychom to měli brát podle aktuální formy, postoupí Irán. Ale upřímně si myslím, že se to nestane, myslím si, že to bude USA, ale může se stát i Wales, ale Wales i Anglie jsou dva týmy, které fakt nemám rád. Jak kdybych to měl dávat po
podle toho, jak ty týmy mám rád, tak dám na první místo USA, na druhé Irán, jo, ale myslím si, že to dopadne asi takhle, no, tady bude zase podle mě, tady to nebude vyloženě o zápasu USA Wales, protože on Irán může porazit USA a všechno se najednou mění. Já chci vidět ten program, jak oni začínají. Jo, USA Wales je první zápas reálně. Pokud Irán by porazil Anglii, nedej bože, tak je to úplný masakr, jo, tahle skupina, nemusí se to zdát, ale tahle skupina je strašně těžká, okej, okay? Není to nějaká skupina smrti, ale Anglie s jejich momentální formou opravdu nemá jistý postup, bez prdela. Tak, první Argentina, druhé Mexiko, tady za mě není tolik o čem, v Mexiku se zase zrodí legenda Ochoa, že jo, takže ten pochytá úplně všechno, Argentina bude ráda, když je porazí, ale vzájemný zápas Mexiko-Polsko bude hrozně důležitý, zápas o druhé místo, za mě se tam ta Saudská Arábie asi moc jako nezapojí. Ale myslím si, že druhé skončí Mexiko. Tuhle skupinu můžeme jen tak proletět, protože to si myslím, že dost lidí má podobně a nemám k tomu moc co říct. Myslím si, že to prostě skončí takhle. Jediné co k té Argentině. Mají tam dva důležité zraněné hráče. Je to Di Maria a je to Dybala. Jako Dybala je spekulativní, protože doslova kolik Dybala odehrál v poslední době za Argentinu zápasu, že on skoro nehraje, jo. Ale Di Maria už by mohl být problém. Mám pocit, že by se měl stihnout vrátit, ale nemůžem to vědět jistě. Pokud se Borez nestihne vrátit, tak upřímně podle mého názoru je Di Maria druhý nejdůležitější hráč Argentiny hned po Messim. Takže pokud se Di Maria nestihne vrátit, je to pro Argentinu velký problém, ale já to beru jako že tady bude, jo. Proto jsem chtěl radši počkat až pár dní před startem, jo, třeba ty dva dny, až už bude skoro všechno oficiální, ale vy jste chtěli, to natočím teď, takže to točím teď. A budu to brát z hráče, jak to momentálně vypadá teď. Ale skupina D, dám na první místo Francii, když jakoby je to takové prokletí, jo, ale v roce 2006 Itálie vyhrála mistrovství světa a 2010 nepostoupila ze skupiny. To samé se pak stalo Španělsku, vyhrálo 2010 mistrovství a 2014 nepostoupili. 2014 vyhrálo Německo a 2018 nepostoupili. A 2018 vyhrála Francie a 2022. No to nevíme. Francii taky úplně upřímně nemusím už, ale jelikož je to predikce, upřímně se to asi nestane. A na druhém místě za mě asi Dánsko. Tunisko ani Austrálie na tom asi nejsou marně úplně. Já jsem zapomněl říkat tohle pořadí, že? Já jsem říkal, třetí, čtvrté místo budeme dávat také, takže třetí podle mě Irán, čtvrtý Wales, dávám to i kvůli té současné formy, jinak bych to dal asi naopak. A tady Polsko a Saudská Arábie. A tady Tunisko, Austrálie. Vím, že tohle vůbec nemusím dělat, ale já prostě sám chci, jo? V jaké formě Tunisko? Prohrál s Brazílií, ale jako, hej, v pohodě. Porazili Japonsko a Chile. To vypadá, že není úplně jako marný. Co se týče Austrálie, je to jen predikce, jo? Takže dám Tunisko na třetí místo. Skupina E, pravděpodobně, asi jednoznačně největší zápas skupiny Španělsko-Německo. Podle mě to dopadne tak, že Španělsko skupinu vyhraje, Německo to, tady hraju trošku na srdíčko, protože samozřejmě pokud o mě trošku něco víte, nemusíte být úplný Sherlock, abyste o mě zjistili, že jsem fanoušek Barcelony, takže jestli tam bude Pedri, jestli tam bude Gavi, jestli tam bude Baldefaty, Španělsko bych strašně přál, se dostane co nejdál. A jako, hej, Němce taky úplně nemusím, takže kdyby postoupila, co já vím, Kostarika přes ně, tak jako mi to nevadí, ale říkám, tohle je predikce, takže to podle mě dopadne takhle. A na třetím místě bude Japonsko, na čtvrtém Kostarika. Skupina F, Belgie první, to by měla být samozřejmost pro Belgii. A druhé místo, upřímně to není úplně jednoznačný, protože opět Chorvati to nebudou mít lehký. Ukaž mi formu Chorvatska, protože to chci vidět. Výhra s Rakouskem, vlastně s Francií, Dánskem. Okay, na Kanadu chci kouknout. Na Kanadu se mimochodem strašně těším. Jsem strašně zvědavý, jak tam bude hrát na to mistrovství. Dobře, postoupí Chorvatsko, jak vidím tu formu. Skupina G, jestli Brazílie nevyhraje, tak se poseru, to musí být úplná samozřejmost. A teďka, tady za mě, je to můj osobní názor, já se nejstrašně strašně těším na tento zápas, jo, ale strašně se těším na zápas Srbsko-Švýcarsko. Tato skupina totiž stejná, byla v roce 2018, jen s rozdílem, že místo Kamerunu byla Kostarika. Kdo to byl? Já jsem chtěl zaflexit, že to dám z hlavy, ach jo. A jo, byla to Kostarika, aha, tak já jsem to řekl dobře, hovno. Ale podle mě Srbsko, nedíval jsem se na formu, moc se mi to teďka dělat nechce, ale myslím si, že Srbsko má momentálně lepší tým. Srbsku věřím víc, ale pokud Somer bude chytat skvěle, jako od něj asi očekáváme, tak může v pohodě postoupit Švýcarsko. Nedávám tomu jako nějak nízký šance. Tohle možná řekl bych fakt pade na pade. Já jsem se rozhodl pro
Srbsko. Skupina H nejsou úplně asi v ideální formě, stejně tak jako Ronaldo, jako spousta dalších hráčů, ale měla by tuhle skupinu vyhrát a druhá by měla být asi Uruguay. Za mě pak predikce asi třetí Jižní Korea a čtvrtá Ghana a tady jsem teda samozřejmě Švýcarsko a Kamerun. Tady vlastně to pořadí, jak je tady, tak toho si myslím, že ta skupina skončí. A tady jsem to myslím také ještě neříkal. Kanada třetí, Maroko čtvrté a tady nevím, tady jsem to říkal. Dobře, takže tohle je moje predikce pro skupiny a jdeme na playoff. Takže Nizozemsko USA měla by vyhrát Nizozemsko. Argentina Dánsko. Jestli bude Di Maria, tak by měl vlastně i bez Di Maria by měl přijet Dánsko. Anglie Senegal. No, já jsem trošku zapomněl na toho Maného, jo, takže Anglie. S Manem bych možná dal Senegal upřímně, protože Anglii říkám fakt nemám rád a kdyby vyřadil Senegal, tak by to bylo super. Francie, Mexiko, asi jako Francie, Španělsko, Chorvatsko, Španělsko, Brazílie, Uruguay, no Brazílie, Belgie, Německo, ty vole, Němci prohráli s Maďarskem, asi tak jako skoro všichni. Poraze Itálie 5-2, remíza s Anglií 3-3, remíza z to už je z března, tady na to bych se chtěl spíš zaměřovat. Belgie měla lehčí soupeře, to je jasný, ale chci vidět tu formu. Prohrála s Nizozemskem, porazila Wales, Polsko, asi Německo a Portugalsko, Srbsko, asi by to byl cool zápas upřímně, ale no ty vole. Já jsem říkal, jsem fanda Barcelony, ale zároveň finále Argentina, Portugalsko by bylo naprosto nádherné, takže možná trochu budu hrát na srdíčka teď, jinak bych upřímně možná dal i Srbsko, protože Portugalsko je na tom, jako když koukneš na formu Portugalska, zas tak marně by na tom být neměli. Víš, já nás porazil 4-0, dobré, prohrál se Španělskem, se Švýcarskem, no, ale prostě Cristiano bude muset makat, aby se mu dařilo. Snad se mu dařit bude. Takže tohle by bylo osmé finále a jdeme na čtvrtfinále. Nizozemsko-Argentina, krásný zápas. Tady už jsou všechno krásný zápasy, tyhle. Nizozemsko-Argentina, Španělsko-Brazílie, Anglie-Francie a Německo-Portugalsko. No tady asi Argentina. Jestli bude Di Maria, tak by to zvládnout měli, jsou favoriti určitě. Jestli Di Maria nebude, budou to mít složitý, ale pořád by to podle mě měli zvládnout. Španělsko-Brazílie, no asi Brazílie, ale teda Španělsko bych to asi přál víc. Ale dám Brazílie. Anglie, Francie, to je takový, ty vole, ani jednomu z těch týmů se nedaří, ale asi jako Francie. A Německo, Portugal. Já fakt nevím, jak to mám dát teď, jestli to mám hrát na srdíčka. A nebo dát, jak se myslím, že by to mělo skončit. Já se omlouvám, ale bych strašně chtěl finále Argentina, Portugalsko. Ale upřímně, Portugalsko bude mít problém s tím Srbskem, kdyby to mělo být takhle. Nejspíš, podle mě. Podle mě Německo by je porazilo. A stejně tak Francie v semifinále, ale dáme Portugalsko. Já se omlouvám a teď už je to jasný. Já se omlouvám, jo, ale prostě tohle až moc krásné na to, abych to takhle nezaklik. Argentina, Brazílie, ještě to okomentuju trochu. Argentina, Brazílie, poslední vzájemné zápasy góly tam moc nepadají, ale myslím si, že Argentina by to měla, nebo neměla. Ono není 100% že to zvládne v pohodě, to může Brazílie vyhrát, jo, ale upřímně si myslím, že by to mohla vyhrát Argentina a myslím si upřímně, že by byla favorit, že přece jen Argentina teď neprohrála 40 zápasů nebo kolik, crazy totálně. Když se tady kouná na tu Argentinu, borcům tady nepůjde vidět prohra, anebo ta z Brazílii právě, jo, tady jo, 2019, borci 3,5 roku neprohrále, chápeš, no a finále, ne počkej, ještě půjdeme na třetí místo, Brazílie, Francie, Brazílie, to je asi krásný zápas by to byl, ale Brazílie by to asi měla vyhrát, možná klidně třeba 3-0, upřímně si myslím, že jo, Brazílie momentálně o dost výš než Francie podle mě, ačkoliv Francie má skvělé hráče, tak Francie jako celek tolik podle mě nefunguje. A v finále Argentina, Portugalsko. Vyhraje Portugal, ne, dělám si srandu samozřejmě, to byl vtip. Vyhraje Argentina, je to dream, bylo by to nádherné, Argentina, Portugalsko ve finále, ale říkám, hrál jsem dost na ty srdíčka, kdybych na ně nehrál, tak pravděpodobně ve čtvrtfinále máme duel Srbsko-Německo, ale já jsem se rozhodl dát to takhle, jako fanoušek Messiho budu fandit Portugalsku, doufám, že se trochu vrátí do té formy a zvládnou se dostat do finále, za podmínek, že se tam dostane Argentina, jo, jestli se tam nedostane Argentina,
Ronaldo by měl vyhrát World Cup, tak se asi posaru, protože kámo, to by pak vole bylo za klasický paní Ronaldo gol. Ale zapomínáte, že tohle finále vyhrál Argentina, bylo by to krásné. Pozor, že to takhle stane, bylo to naprosto nádherné, Messi vyhrál World Cup, uvěřil to fanoušek Ronaldo konečně. Možná nechápu, jestli někdo myslí, že Ronaldo lepší, možná nechápu proč, že nedávno jsem chápal, že přijde nedávno. Poslední několik let myslí, že už je to úplně jasný, ale jako v pohodě, nebudu vám váš názor. Já neříkám, že musíte mít radši Messiho, ale uznat fakt, že je prostě Messi lepší, ten už měl víc samozřejmě dneska podle mě, ale v pohodě. Furt tady někdo, kdo si myslí, že je lepší jako ten Ronaldo, takže to se v pohodě. Ok, takže tohle by bylo z dnešního videa všechno. Napište mi do komentářů váš názor na tento World Cup, jak se na něj těšíte a kdo si myslíte, že ho vyhraje. Loučím se s vámi a ahoj, dejte like, odběr, sdílejte svým fotbalovým kamarádům, mějte se hezky.